Dobrý večer u počasí. Dnes 23. března si připomínáme Světový den meteorologie. Počasí nám k této příležitosti přichystalo prosluněný den a nadprůměrně vysoké teploty. Ty v odpoledních hodinách přesahovaly i 20 stupňů Celsia. Obloha byla modrá, bez mráčku a pro nás ji zachytili naši diváci napříč celou republikou. Za fotografie děkujeme. S pokračujícím jarem také přibývá pilů v ovzduší. Dominantními alergeny jsou zatím olše, topol a také lípa. Zítřejší den bude také slunečný. Odpolední teploty se budou pohybovat od 16 do 18 stupňů Celsia. Ráno se ale ještě místy mohou vyskytovat mrazy. Na horách bude také teplo. Očekáváme teploty kolem 10 stupňů. Nejtepleji bude na Šumavě až 14 stupňů Celsia. V březnu zatím napadlo jen minimum srážek. Nejčastěji spadlo mezi 5 až 10 mm. V těch nejsušších oblastech, to jsou ty červené na této mapě, dokonce spadlo i méně než 5 mm. V březnu přitom běžně spadne v nížinách kolem 30 mm, ve středních polohách až 60 mm srážek. A suché počasí bude pokračovat i v těch nejbližších dnech. Očekáváme ještě slunečné počasí a jasnou nebo polojasnou oblohu. Odpolední maxima se budou pohybovat kolem 17 stupňů, což jsou hodnoty, které jsou běžné spíše pro začátek května. Ráno se ještě budou vyskytovat mrazíky a změna počasí dorazí až během příštího týdne, kdy očekáváme přibývání oblačnosti, ochladí se a také se na většině území objeví srážky. Nahoře se dokonce vrátí i sněhové vločky. To je o počasí vše a teď už hlavní zprávy.